Dobrý den, vážení bratři a sestry. Jsem moc rád, že k vám můžu promluvit a chtěl bych vás oslovit tímto způsobem na základě současné situace v České republice, kde bych chtěl, abyste porozuměli tomu, co vám chci sdělit. Chci se na vás obrátit s myšlenkami, které vlastně hovoří o tom, jak vlastně vy v současné době žijete a co vlastně prožíváte. Můžu říct, že s vámi soucítím a jsem si vědomý toho, jaké máte starosti, jaké máte problémy a to nejhorší, jak jste v současné době naše menšina, romská menšina, jak jste v současné době ohroženi. Toto ohrožení, jak sami vnímáte, je velice nebezpečné, protože se projevuje tak, že v České republice vzniklo v posledních 23 letech veliké hnutí určitých skupin, které si říkají, že jsou radikální, ale my víme, že jsou to extremisté, kteří v sobě skrývají ideje, které hovoří o neonacismu, nacismu a v podstatě jádrem nacismu je rasismus. Nechci tady dělat nějakou velkou analýzu rasismu a neonacismu, ale chci k vám promluvit tak, abyste pocítili, že vlastně nacismus a neonacismus je pouze maskou špatné situace v České republice. Tou situací je to, že občanská společnost se v podstatě narušila. Narušila se sociální krizí, narušila se politickou krizí a narušila se společenskými vztahy. Narušila se vztahy mezi občany. Občanská sounáležitost je v tomto momentě velice chabá, má mnoho slabin. A proto bych vás chtěl vlastně povzbudit v tom, abyste si uvědomovali, prosím vás, že ne pouhá kritika, ne pouhá negace druhé strany, té strany, která nám ubližuje a která chce vlastně vytvořit takovou negaci a tendenci zatlačit ještě více romskou menšinu. Naši menšinu, která v podstatě je pravou českou menšinou, respektive jsme občany České republiky, ale toto občanství, jak vidíte sami a pociťujete to ve svém srdci a ve své mysli, tak to občanství vám je bráno, je vám odebíráno těmito lidmi. Chci také ještě říci, že za těmito mladými lidmi, kteří jsou od 13 až do 30 let, jsou tam i starší, je mnoho lidí, kteří jdou do té nenávisti s velkou, jak bych to řekl, antipatií vůči naší menšině. Vytvářejí anticigánské nálady, vytvářejí takové myšlenky, které nás staví do podobné situace, jako tomu bylo před válkou, před druhou světovou válkou, kdy Hitler a jeho nacisté, jeho Hitlerjugend dokázal potlačovat a stlačovat vlastně menšiny. Chci, abyste mě chápali, a omlouvám se, že budu používat názvy menšin jako židovská, romská, nebo i jiné, třeba svědkové Jehovy by byli pronásledováni nacisty a byli pronásledováni i homosexuálové. A já o tomto, prosím vás, nechci mluvit tak, že bych chtěl dělat analýzu minulosti. Ne, já chci navázat a chci vám aktuálně vysvětlit, že současná doba v České republice je tak nebezpečná, že chci, abyste si uvědomili toto nebezpečí. Pokud si neuvědomíte toto nebezpečí, tak budete stále v určitém omylu. Protože omyl vám nedává rozpoznat to nebezpečí. A to nebezpečí je česká mládež. Jak uvidíme českou mládež v posledních 5 letech, která byla, a jak ji uvidíme do budoucnosti, do dalších 5 let. Co chce tato mládež vytvořit? Chce vytvořit tendence, takovou sílu, takové nátlaky na romskou menšinu a na jiné menšiny, že nás budou vyhánět ze země, kde jsme se narodili, kde žili naši předkové, kde máme hroby našich předků. Ale prosím vás, co oni po nás chtějí? Proč nás tak nenávidí? Vždyť my přece nevlastníme majetky, my nevlastníme kapitál, my nevlastníme politickou moc, nebo nejsme, jak bych to řekl, provázáni do ekonomického profitu společnosti nebo nějakých majetkových aktivit. My jsme nejchudší sociální skupinou. A tato mládež a tito lidé, kteří mezi nimi je takových 60 až 70%, kteří jsou také nezaměstnaní, jsou to lidé, kteří jsou na
úřadě práce nebo dlouhodobě nepracují a svoje určité handicapy právě jdou projevit těmito neonacistickými nebo přímo rasistickými demonstracemi. Jsou to demonstrace nenávisti, jsou to demonstrace zla. A proto bych chtěl, aby celá romská komunita, všechny lídři a všechna občanská sdružení, které nějakým způsobem jsou provázány s takovou tou pozitivní prací, která je velice potřebná pro celou společnost, s tou spoluprácí s neziskovými oblastmi, s křesťanskými organizacemi, s organizacemi, které se podílejí na vzdělávání a na dovzdělávání některých žadatelů, kteří prostě mají zájem se vzdělávat a chtějí prostě se uplatnit na trhu práce a chtějí se stát řádnými občany České republiky. Toto všechno je tak pozitivní, že na tomto musíme stavět. Chci prosím poprosit, aby ta tendence a ten zájem, ta pozitivní tendence a zájem se sjednotit jako romská menšina. Na to myslete, prosím vás, protože do budoucnosti toto všechno nám může moc pomoci. A věřte tomu, že tato myšlenka je tak závažná, že některé skupiny a hnutí, které vědí o naší romské síle, nám toto nechtějí dovolit. Nechtějí nám to dovolit, víte proč a jak? No, protože demonstrují a neustále nás atakují nesmysly, lžou, vytvářejí speciální negativní nálady ve společnosti, vytvářejí negace informativní, je to mediální propagace proti našemu národu, aby nás vlastně znegovali a přitáhli proti nám další tendence, další masy lidí, aby nás tímto způsobem odsuzovali, ponižovali, aby nás trápili. Prosím vás, romská společnost, Romové, kteří žijí v České republice, již 23 roků jsou vyřazeni z trhu práce. Myslíte, že ti lidé nemají psychické problémy? Kdy ty lidi je vidět, že prostě se odhodlali k těm nejslabším, nejsociálnějším, jak bych to řekl, situacím, kde žijí ze železa a z něčeho, co kde najdou. Kdy to jsou situace, kdy si vlastně ty lidé už nedověřují, že by dokázali nalézt práci, nebo že by jim někdo dal práci. Toto je tak špatná situace, kdy vlastně vláda se těmito velkými problémy sociálními, ekonomickými a pracovními musí zaobírat. Pokud vláda nebude používat svoji kompetenci, svoji politickou moc a všechny právní úkony k tomu, aby romský národ byl chráněn v České republice. Ano, já souhlasím s tím, že policie a represní orgány, které sledují tyto negativní skupiny, tyto tendenční neonacistické skupiny české mládeže, postupuje správně. Já chci poděkovat české policii, chci poděkovat ministru Pecinovi a dalším politikům, kteří se snaží nyní, tato nová vláda, tato vláda v demisi, se snaží vytvořit opravdu určitou pozitivní pomoc a pozitivní krok k tomu, aby prostě romská menšina se cítila v České republice bezpečně. To je všechno v pořádku, já za to chci poděkovat upřímně, ale také si musí všichni uvědomit, politici, které mají kompetenci bránit a chránit své občany jak ve městech, jak v krajích, tak tito politici mají větší, jak bych to řekl, větší úsilí musí vytvořit na ochranu našeho národa. Protože jestliže romští občané odcházejí z České republiky a potom negativní postoj a určitá kritika přichází ze zahraničí na českou společnost a na české politiky, na kompetentní úředníky, tak to není proto, že by Romové odcházeli z dobrého, jak bych to řekl, místa, z dobrého života v České republice, ale oni odchází právě obráceně, že Česká republika jim nedává šanci, nedává jim normální způsob života. A proto bych byl rád, aby si hlavně uvědomili čeští politici, krajští politici svoji velkou zodpovědnost za tyto občany, protože budoucnost se může ukázat tak, že všichni politici, kteří v průběhu těch 20 let byli zodpovědní za to, že Romové museli emigrovat kvůli rasismu, kvůli sociálnímu životu, kvůli ekonomickému životu, tak tito politici můžou být potom vážně jednou v budoucnosti možná i souzeni. Já nechci vytvářet tlaky na politiky, ale spíš hledám sílu v té jednotě, aby jsme si uvědomili, že jsme všichni občané České republiky, že jsme všichni řádní občané a obzvláště ti, kteří žijí slušně, pracují, starají se o své rodiny,
mají zodpovědnost pro své okolí, žijí se svými sousedy v pořádku, tak tito lidé v dnešní době v České republice prožívají velké peklo. Takové psychické problémy, takové starosti, které mají tito naši lidé, si neumíte představit. Vy, občané z majority. A jestliže se majorita domnívá, že prostě tito mladíci, kteří vycházejí z neonacismu a z extremismu, že vytváří tlak proti Romům, že se jim to, omlouvám se, že se jim to ironicky líbí, tento tlak proti Romům, tak to už je ta největší chyba, to je největší hřích. Proto vás chci poprosit, hledejme pokoj, hledejme porozumění, hledejme občanskou náležitost a hledejme společný dialog. Děkuji vám za pozornost.